Tak jo. Ahoj, já jsem Ondra Mirtes a přijel jsem vám popovídat o PHP Startup, což je můj nástroj, který jsem vytvořil. Než se zeptám, kdo už používá, pár rukou nahoře. Já nejdřív řeknu, co mě vedlo k tomu ho vytvořit. Kdo má nějakou zkušenost s kompilovanými jazykama, jako je třeba Java nebo C#? A určitě víte ten zásadní rozdíl, že vlastně ten kompilátor v tom kompilovaném jazyce mi dokáže spoustu chyb odhalit už vlastně při té kompilaci. Jo? Když se budu odkazovat na nedefinovanou proměnnou, když budu volat prostě nějakou neexistující metodu, když budu se někde odkazovat na nějakou neexistující třídu, tak ten kompilátor, kdekoliv v aplikaci, tak ten kompilátor mě zastaví a vlastně mi vůbec tu aplikaci nedovolí spustit. Když to porovnám s PHPčkem, tak PHPčko se naopak opačně. Oro dokáže spustit, deploynout aplikaci, která může obsahovat tyto chyby a vlastně dokud ten řádek s tou chybou se nedovolá, tak ta PHP aplikace celá funguje. To nám stěžuje vlastně spolehlivost a testování takovýchto aplikace, protože já dokud se nedoklikám, prostě třeba ve třetím kroku košíku, tak si můžu myslet, že je všechno v pořádku a ono přitom není. No, navíc v posledních letech PHPčko doznalo docela velkých změn, začalo se v něm psát čistěji, máme typehinty, máme skládní typehinty, všichni prostě dokumentují kód, tak já jsem si říkal, že když už ten kód tom PHPčku vypadá skoro jako v Javě, tak by nějaká takováhle analýza, nějaký takové hledání chyb vlastně bez spuštění toho programu šlo napsat taky. No. A určitě třeba nepíšete testy na takovýhle kód, nepíšete testy na setry, protože v takovém kódu se málo kdy udělá nějaká logická chyba, že jo? Jako on toho moc na práci nemá, ale furt se nám může stát, že se prostě v takovém kódu překlepne. No a jelikož je docela i nuda a není to zábavný prostě psát ani produktivní prostě psát test na takový kód, tak takhle kód zůstává většinou neotestovaný, ale ona se v něm prostě občas nějaká chybka objeví. Mluvím buď to o takové setrech, anebo o kódu, kterýmu já rád jako říkám wiring, což je prostě kód, který on přeposílá data z jedné vrstvy do jiné. Může jít o kontroler, může jít o fasádu ve vašem modelu, prostě jenom přelívám data z jedné vrstvy na druhou, tak takový kód zase, není to zábava testovat, protože co tady budu testovat, že jo. Mám nějakou fasádu, zadám na ní metodu update a prostě do té metody update předám parametry, co mě přišly. To není prostě zábava takovýhle kód testovat, no. A ono ani není jako ekonomicky prostě nějak obhajitelný psát testy na 100% kódu, protože v nějakým kódu se prostě moc často chyby nedělají a můžu se zaměřit na něco jiného, což vlastně čehož jako využívají i ty vývojáři Java a C#, že oni nemusí psát kód na to, že volají, nemusí psát testy na to, že volají existující metody a tak, protože tak zkoupili kompilátor. A oni se v těch testech už můžou zaměřit jenom na tu jejich business logiku. To znamená, něco počítají, nějaký data filtrujou a tak. A díky tomu vlastně šetří čas. No. Takže PHP stan je vám schopný říct, že máte v tom kódu nějakou formální chybu, třeba že voláte nějakou neexistující metodu, ale už vám jako neřekne, že prostě byste tam měl mít minus na místo plus nebo jiný zaokrouhlování a takhle, protože to už je vlastně vaše business logika a to byste pořád testovat měli. No, tak jo. Takhle si jednoduše naimportujete PHP stan do projektu. Doufám, že všichni používáte Composer. Používáte všichni Composer? Jo. To jsem rád. A to z té lokální instalace do projektu, kdy vlastně všichni vývojáři na vašem projektu, na vaší aplikaci budou mít nejspíš tady do verzi, pokud si vždycky přečekal tu nový verze třeba z masteru nebo tak, pouštějí Composer install. Jiná cesta je globální instalace, to znamená, že třeba vůbec Composer na svém projektu nepoužíváte, nebo máte nějakou starou aplikaci, nebo jste nepřesvědčili manažera, že prostě PHP snad chce, a vy si to furt jako lokálně chcete pouštět, tak můžete použít globální instalaci, ale ta defaultní by měla být asi ta lokální pomocí toho Composer Require, co vám PHP snad normálně přidá do Composer JSON. Zapomněl jsem tam přidat přepínač dev, měl byste to mít v require dev a ne v require, protože to potřebujete čistě pro vývoj a nepotřebuje PHP stan, aplikace na vlastně deploynutá nepotřebuje. Takhle jednoduše ho spustíte, dáte mu cestu v binárce, napíšete analyze,
a potom můžete vyjmenovat x jednu až n prostě se souboru, může to být složky i konkrétní soubory. No. Takhle to pak vypadá v praxi. To je video, kdy já to spouštím nějakým jednoduchým souboru Hello World. On mi řekne, že tam mám něco špatně, mám překlep prostě typeintu, takže jinak si stěžuje, že v definici té metody prostě je nějaká nejvyšší třída, jinak, že pak na tom volám něco špatně. Tak, upravil jsem to. Všechno je v pořádku, PHP stane spokojený. No. Takže nemusíte už psát testy na to, že jste se prostě nepřeklepli někde v nějakém typeintu nebo tak a to vám zkontroluje PHP stan, aby byste se prostě v testu mohli zaměřit třeba na to, že to datum formátujete správně, jak chcete. No. Tak jo. Při prvním spuštění na vás vybavne nejspíš jako spousta věcí, které nečekáte, protože když už váš projekt nějakou dobu je vyvíjený, nějakou dobu běží, tak obvykle si nashromáždí nějaký třídy, nějaký soubory, které třeba obsahují parse error. Jo? Prostě ty soubory třeba kdysi fungovaly, kdysi se používaly, ale pak se přestali používat, někde zapomněli vyčistit, tak prostě nedivte se, pokud při prvním spuštění nemáte parse error. Pak tam můžete mít z podobného důvodu třídy, které sice neobsahují parse error, a třeba vůbec nejdu načíst, protože extendují něco, čemu se mezi tím změnil interface, nebo zase ta třída vůbec neexistuje a ta třída prostě nejde vytvořit, protože už třeba nefunguje podnakovaný vezí PHP nebo něco. Takže při prvním spuštění se nesmíte divit, že vlastně PHP se tváří, že na vašem projektu je něco hodně špatně, protože ve skutečnosti narazí jako na nějaký třeba soubory, který se vůbec nepoužívali. No a poslední věc, na to narazíte, je špatně nastavený autoloading, což s tím se setkávám nejčastěji třeba v testech, protože když máte nějaký testovací nástroj, třeba PHP Unit, a vy řeknete, že složka test taky jako třeba vzpomněl po server 4, tak že nějaký váš test má špatný, že namespace vlastně nepoznáte, protože PHP Unit ten soubor našte tak jako tak. Takže často se mi stává, když třeba posílám pull requesty, že opravuju namespacey tříd a hlavně testů, protože neodpovídá jejich složka, jejich namespace. No, takže něco takového se vám taky může stát. No. Abyste mohli PHPS používat, tak on musí vidět, kde máte ty třídy, co používáte. No. Nejsnadnější práci máte, pokud používáte Composer, a pomocí Composeru vlastně auto-loadujete váš projekt, ať už je to pomocí class mapy, nebo po server 4, nebo vyjmenování mluvných souborů. To pak máte zdarmo, protože Composer, PHP stan na ten Composer auto-loader vidí a vlastně nemusíte nic začít konfigurovat, prostě všechno funguje out of the box. Akorát můžete samozřejmě přijít na to, že nějaký třídy mají špatný namespace a prostě se opravíte. No a pokud nepoužíváte Composer, ale máte nějaký vlastní auto-loading nebo třeba robot loader, tak PHP tam musíte pár řádkama nakonfigurovat, aby začal fungovat. Pro tyhle případy, kromě toho, že PHP tam vidí ten kompozitní autoloader a dokáže ho použít, tak obsahuje tyhle ty volby. A jo, PHP tam by měl fungovat ideálně bez nějaké konfigurace a samozřejmě umožňuje nějakou flexibilitu a umožňuje si spoustu věcí upravit vlastně konkrétně na váš projekt, pokud tam máte něco speciálního. No. Ta konfigurace je v Neonu, proto taky to já si dneska mluvím, protože jsem pro tu součást použil Nete a umožňuje zapsat si vlastně autoloading. Jo. Takže jinak si můžete uvést autoload directories, to znamená na pozadí funguje robot loader, takže on tyhle cesty proskenuje a pak dokáže načítat ty vaše třídy. A pokud náhodou ve vašem projektu používáte funkce, obyčejný vlastně mimo třídy, globální funkce nebo klidně v namespaceu, tak jelikož PHP neumí autoload funkce, musíte mít vlastně jako ručně rootý, tak je musíte vyjmenovat v autoload files ty soubory, kde máte definici těch funkcí. A PHP stan ty soubory při spuštění načte, čím získá jejich reflexy a pak je schopný se na ně odkazovat, když ty funkce voláte, a pak třeba ví, kolik ta funkce vyžaduje parametrů a zařve na vás, pokud tam strkáte jiný počet parametrů, než máte. Když jsem PHP stan vyvíjel, tak pracuji ve Slematu,
a který historicky byl vyvíjený strašně punkově. Nemáme tam moc testů, teď už teda jako snažím se zlepšovat, ale ta situace mi vlastně dohnala k tomu, že jsem vyvinul takovýhle nástroj, který nám spoustu věcí dokáže vyřešit a ošetřit. No. A já jsem postupoval tak, že vždycky mi napadl nějaký konkrétní check, který jsem do PHP stranu napsal, nějaký konkrétní pravidlo, zavedl jsem ho na Slevomatu, upravil jsem těch pár chyb, co mi to napsalo a používali jsme PHP stranu vlastně jako s tou úrovní, co to umělo. No. A potom takhle jsem postupoval, vždycky jsem napsal nový pravidlo, upravil jsem ho na Slevomatu a takhle dál. No. A jelikož teď už toho PHP stan hodně, docela jako hodně umí, tak když byste ho pustili se vším, co on už umí, tak vám to klidně může vypsat stovky errorů, tisíce errorů. Protože už je dost pokročilej a v běžících aplikacích, které jako zatím žádnou analýzu neměli, tak tam těch chyb jako se může objevit skutečně hodně. No a já jako abych vás neodradil, když vám vlastně vypíšu, že celá vaše aplikace je úplně špatně, když to třeba znamená, že máte někde nějaký blbý PHP rok, tak já jsem tam zavedl takový jako umělý levely, který říkají to, že když to spustíte poprvé, tak ten PHP tam nekontroluje všechno. Kontroluje jako nějaké základní věci, které vlastně jisté, u kterých víš, že to je chyba. A když navyšujete level, tak postupně to začíná číst víc a víc. No. A v rámci dnešní přednášky vám chci ukázat, co na těch jednotlivých levelech kontroluju, abyste se na to třeba mohli připravit, až ten nástroj budete zkoušet. No. Tak, co vás možná překvapí, je, že PHPčko vám řekne, pokud se při těch konstruktech jazykových odkážete na neexistující třídu, jo? I když se ten kód, i když se ten řádek vykoná. Takže vy pokud máte v ruce nějaký objekt a chcete zkontrolovat, že to je instance of nějaká třída, tak pokud tofu, pokud ta třída neexistuje, tak ten if je prostě false, ale žádný warning, žádný prostě error vám nevyvíjíte. To samý s catchem, to samý pokud se odkazujete na název nějaký třídy přes čtyřička class, nebo pokud máte nějakou třídu v typeintu. No. Což je hrozně nepříjemný, protože ten kód nezahlásí chybu a vy vlastně nevíte, že je něco špatně, že se třeba vykonává jiná větevní podmínky, než by měla. No. Nebo nechytí se výjimka, vylítává jen třeba do logu. No. A PHP stan samozřejmě vás na to upozorní, když se někde odkazujete na neexistující třídu. No. Další věci, co to umí, tak je vědět o neexistující konstantě, o neexistující statické property, instanční property, instanční metodě a neexistující funkci. A na levelu 0 to kontroluje jenom staticky volané věci a věci volané na dis, protože tam si jsem jistý, co to je za typ, že jo? Prostě jsem aktuální třídě nebo volám staticky jako třídu, tak to je prostě napevno daný, co to dis nebo co ta věc před toho 4 znamená. No. A na levelu 0 taky zatím kontroluju jenom počty parametrů, jdoucí do metod nebo do funkce, ale zatím ne typy, protože se ukázalo zase, že v existujících aplikacích je prostě spousta případů, kdy třeba máte špatný PHP doc nad funkcí, takže vám PHP s tom řve, hele, strkáš tam něco špatně a ono to přitom funguje. No. Takže tady kontroluji zatím jenom počty, pokud vám předáte moc málo nebo moc, tak já vám řeknu, hele, voláš funkci se třeba parametrama, ale ona vyžaduje jenom jeden, no, což se vám může prostě běžně stát, třeba při refaktoringu, že neošetříte všechny místa. No. Další věc, co kontroluju a co mi jako reálně ve snadu měli za chybu, že jsme si nechali něco injectnout do konstruktoru a pak to vůbec nepoužili. Jo. Takže třeba jsme měli property foo a bar, do konstruktoru jsme předali foo a bar, ale použil jsem foo. No. A takhle působili v aplikaci měsíce a nevěděli jsme, že pak třeba nakonec z toho nul, který se nepřiřadilo nikam, se pak třeba někde stala nula, my jsme někde byli nějaký výpočet. No. Takže dělám to jenom pro konstruktory, protože nepoužitý parametry do metod si můžete předávat jako z různých důvodů. Že jo? Třeba v nete si můžete předávat parametry do render default, aby se vám spíš vygeneroval odkaz a přitom ten parametr používáte v action nebo někde magicky skrze disk-get parametry. No, takže dělám to pro konstruktory a dělám to pro use v anonimních funkcích. Jo, kde taky ten use prostě předáváte jenom v případě, že ve vnitřní funkci, když je ve vnitřní proměnu použijete. No. To, že vám PHP snad zahlásí tu chybu, může znamenat dvě věci. Buď to, že opravdu ten inject můžete smazat, anebo že jste opravdu ho zapomněli použít. Takže nedokážu, PHP snad neobsahuje jako žádný automatický opravování, protože já skutečně nedokážu říct, jako, co je špatně a co bych měl udělat s tím kódem, který je špatný.
Další věc, co kontroluji, tak je, pokud používáte Printful nebo Sprintful, tak já si přečtu ten string na začátku, ten formát, a pak zkoumám, kolik argumentů bylo přeměněný funkce a koukám, jestli to sedí. To znamená, že tady prostě mám dva placeholdery, tak bych si měl říkat o dva parametry. No. Obecně doporučuji používat tyhle funkce, co přijímají ten formát, na místo konkatenování, na místo spojování stringů, protože je to přehlednější a ono spojovat stringy, kde mám proměna, tečka, mezera, tečka, proměna, tečka, mezera, prostě není tak hezký a dokonce ten zápis je i kratší a mám tam i nějaké možnosti formátování. To je prostě pohodlnější, takže dokonce jako v našem kodex standardu je řečený, že spojování stringů je zakázaný a všechno děláme přes Sprintful, který ten string vrátí. Pak jedno takové kontroverznější pravidlo, který někdy může znamenat jako reálný bug, někdy může znamenat, že váš objektový návrh není úplně správný, pokud ten parent konstruovat nemůžete, tak je to hasla kontrola a tím jsem se taky inspiroval v Javě, protože v Javě je to vyžadovaný. Prostě dědíte nějakou třídu, přepíšete konstruktor, tak musíte zavolat parent konstrukt. A je to z toho důvodu, že dědění je vlastně jakýkoliv jiný, je podobný jako jakýkoliv jiný použití té třídy. Jo? Já bych měl stejně dodržovat zapozření té třídy, který dědím, stejně jako když prostě volám new bar, new předek, tak stejně tak, jako když ji podědím a prostě vytvářím si toho potomka, tak stejně tak bych měl zajistit, že ta třída zůstane konzistentní i když ji podědím. Takže podle mě to pravidlo, že máte parent konstrukt, je podle mě hodně dobrý, protože tím zjistíte vlastně, že ta třída, ta podědná třída sebe zodpovídá a vlastně je jako celá v pořádku. No. Občas to pravidlo nemůžete v svém kodu použít, protože když ten parent konstrukt nevoláte na schvál, když máte prostě tý třídě něco, co si chcete vyřešit sami, tak pak ten parent konstrukt nevoláte a jde to skipnout v PHP staru při té kontrole, ale není to podle mě úplně dobrý, protože když pak jako editujete toho předka, tak vy pak musíte projít všechny jeho potomky, jestli prostě třeba ty property nastavujou správně. Jo, ty si nastavujete ruště. Takže podle mě to, že budete vyskytovat toho předka, tak prostě vede zase udržovanější aplikaci ke kvalitnějšímu kódu a tak dále. No. Proto to vyžaduju. Tak jo, level 1. No. Jaký level si zvolíte, si můžete buď to určit v konfigu, a nebo předáním pomlčka level, nebo zkrácení pomlčka L a číslo za to analyze. A na prvním levelu kontroluju neexistující proměnný. Jo. V tomhle případě ta proměna X prostě je definovaná jenom v rámci toho ifu, a když se na ní odkazuju po tom ifu, tak prostě riskuju, že ten if se nevykonal, a ta proměna nebude existovat. Je to chytřejší, protože PHP znal prostě testu na spoustě jako reálního kódu, na stovkách tisíc řádků různých Yohe, různých frameworků, na Stelmatu, na dalších přízněných projektech, takže vždycky, když jako napíšu nějaký nový check, tak kontroluju a sleduju jako reálný kód, který prostě běží produkci a snažím se mu přizpůsobit, aby prostě nehlásil něco, co jako zbytečně, prostě něco, co není chyba. No. To pravdě něco natrápilo, protože byste nevěřili, kolik způsobů PHP existuje, jak založit proměnou. Jo? Že třeba funkce fopen, kterou normálně jako používáme na založení handleru na otevření souboru, tak funkce fopen umí fungovat jako kodlo klient. Vy můžete do fopen zadat nějakou URL a ona prostě otevře ten stream a pak si můžete číst vlastně tu response. Ale jak se dostat k hlavičkám, že jo? Takže autoři PHP udělali to, že když zvládáte funkci fopen, tak pak magicky v tom místě, v tom scopeu, v té metodě se vám založí nová proměna HTTP response headers. Jo. A to je jeden jako ze stovky případů, kdy takové věci jako magicky vznikají. Takže to se mi dost potrápilo. K tomu kódu, co je jako reálně prostě nasazený a používá se, tak jsem prostě ošetřil spoustu takových případů. Jo. Prostě pokud mám nějaký větve, nějaký ify, if, else, tak já kontroluju, jestli ta proměna je založena ve všech těch větvích. Ale pokud třeba ta větev končí returnem, tak ta proměna tam být založena nemusí, takže zase bude v pořádku. Jo.
prostě reální zkušenosti z reálného obchodu. No. A tady je první konfigurovatelná věc, kterou si můžete říct. Pokud víte o nějaké metodě, že ona prostě vždycky ukončí běh té metody, ve které je volaná, tak by se to můžete nakonfigurovat a pak to echo x dole taky nadefinovaný, protože je to definovaný v ifu a v elseu ten program asi nikdy nepokračuje dál, protože redirect prostě vyhodí výjimku vnitřně a ten kód se prostě dál vykoná. A to je konfigurovatelný, je to prostě způsobem, prostě do toho neonu si napíšete, jaké metody to se splňují. A většinou jsou takové metody, u kterých to vědí ty vývojáři. Jo. Jako nepřišlo mi úplně dobrý to dělat automaticky, protože nějaké metody třeba vyhazují za nějaké prostě situace nějaké výjimky, ale prostě lepší mi přijde jako říct rovnou, explicitně, že tyhle ty metody to prostě splňují a většinou to vývojáři vědí, že tyhle ty metody splňují. No a většinou, když začne používat jako statickou analýzu, tak to pak vede k tomu, že ten kód třeba musíte jako trošku upravit tak, aby byl blbůzdornější a byl to prostě čitelnější pro statickou analýzu, ale on je ve výsledku čitelnější pro toho vývojáře. No. Tak jo, level 2. Na levelu 2 dělám všechno, co na levelu 0, to znamená to čekování těch properties neexistujících, volání neexistujících metod, ale na levelu 0 jsem to dělal jenom na statických věcech a na DIS, a na levelu 2 to dám na všem. Jo. Takže najednou já už jako tady trošku hádám, co je v jaký proměnný za typ, protože pak na tom dělám ty kontroly, a což znamená, že já začínám číst si PHP doky, že jo, protože ne všechno jde napsat do return type hintu, ne všechno jde napsat jakoby do type hintu, co je do metody. Takže v postupu začínám jako číst ty dokumentační komentáře a umožňuje mi to třeba tam použít nějaké doplňující informace. Jo, to znamená, třeba můžu type hintnout, že mi do metody jde array, ale můžu říct, co v tom array je. To znamená, že potom, když si někdo šáhne na prvek toho pole items v té metodě, tak já vím, že prostě mám v ruce nějakou povinnou třídu a můžu to použít. Na tom levelu budete asi nejvíc opravovat ty své PHP doky, protože ono jako, pokud je neprojíždíte něčím automatickým, jako to statickou analýzou, tak prostě jako reálně se nějak nespouštějí, nějak se nepoužívají a prostě doma je zastarávají. Takže jako to vás čeká jako hodně opravování. Obvykle. Další způsob, jak se vlastně rozšířit, jako co ta metoda obsahuje, je, že pokud přijímáte nějaký objekt, tak můžete říct zase, jako co je v tom objektu, jako když je nějaká kolekce. Jo. To se používám třeba, když potom strčíte to items do foreache, tak zase jako ten jeden prvek, který zrovna jako máte uvnitř jako toho cyklu, tak zase vím, že to bude nějaký konkrétní objekt. Jo. Takže to funguje, jakmile můžu třeba říct, jako může to být těch svizítek víc, já můžu říct, že to je to nebo to, ale že to vždycky jako obsahuje prvky nějakého typu. Takže potom, když mi to jde do foreache, tak já zase vím, že dollar item prostě bude jeden konkrétní prvek nějakého, jeden konkrétní objekt nějakého typu. Potom, co jsem já osobně potřeboval, bylo to, že kvůli nějakému interfejsu, kvůli tomu, že něco dědím, nebo je to nějaký interface, tak já nemůžu napsat, co bych chtěl do definice té funkce, protože je prostě středka a já musím splnit to, co PHP chce, to znamená zachovat stejný rozhraní. Jenže já vím, že prostě mi tam vždycky přijde jenom jako nějaký konkrétní potomek, tak prostě můžu napsat, pokud to je kompatibilní, pokud jako je to potomek nebo zase nějaký implementátor interfejsu, tak já se můžu říct, že mi tam není něco konkrétního a tím se rozšiřuju jako ty vyjadřovací schopnosti toho PHP. V případě zase podobná věc, mám return type hint a když prostě napíšu do nějakého interfejsu, že má vracet self, tak to znamená konkrétně přesně ten interface. Takže já potom, když jsem svázaný a s tím metody musím vracet zase ten interface, nemůžu prostě vracet něco konkrétnějšího, pozdějšího vlastně jako v té hierarchii toho dědění. No a třeba my často jako používáme fluent interfacey, že jo, taky to určitě jako znáte z nete, a fluent interface jako nevrací přece ten interface, jo. Ten vrací konkrétní typ, na kterém jsem tu metodu zavolal. No. A k tomu slouží použít jako zavrát všechno static, protože třeba konkrétně mete formuláře, že jo,
když máte nějakou na to nabiz kontrolu, třeba nějaký set required, a pak chcete volat jako něco dál, tak vy nemáte v ruce base control, vy máte v ruce to, na čem jste zavolali set required, že jo? Takže pokud si PHP sám přečte return static, tak se zase zachová správně a neřve na vás, že nějaká to než mám interfejsu, ale pokud existuje na tom, na čem jste to volali, tak je to v pořádku. A často si prostě v PHP sám řeknu, že nevím, takový věci označím za mixet a na takových věcech nic nekontroluji. Jo, může se často stát, že typebind úplně chybí, že PHP úplně chybí, nebo prostě je to nějaká funkce nezdokumentovaná, třeba i z PHP, o který jako nevím nic, tak prostě na to nic nekontroluji a jsem schopný s tím dál fungovat. Tak jo, level 3, zase pomočka L3. Takže se dostáváme do pokročilých věcí. A dostáváme se k tomu, že budeme kontrolovat, co přiřazují do property. Jo, typicky prostě property mývají špatný PHP doc, takže tady si zkontroluju, že říkám, že tam má být integer, já prostě říkám string, takže ten řádek mi zařve v PHP stanu, že je špatně. To samé s typeintama, ať už prostě píšu jako zavináč return jako v PHP docu, a nebo je píšu nativně, když mám PHP 7, tak zase zkontroluju, že vracím to své v pořádku. No, jak jako tyhle ty, může vám přijít, jako, že ty levely každý jako dělá docela málo, ale prostě, když to zkoušíte na takové aplikaci, tak vám toho může najít docela hodně. Jo? Takže proto jsem jako takhle nadizajnovaný. Takže jsem se inspiroval tím, jak jsem fakt jako ty checky do toho postupně a takhle, takže jsem věděl, že každý ten level, každý ten check jako mi našel na slovo docela dost věcí, který jsem jako musel řešit. A vždycky mělo by to fungovat tak, že prostě začnete používat PHP stan, opravíte si věci na levelu 0 a potom prostě dáte si ho do CIčka, dáte si ho do Travisu a kniha jako někdy týdno používáte, že hledá vám jako ty chyby, co umožňuje. A když máte zase čas, když máte třeba nějaký hackathon nebo sám večer chce, tak ten level navýšíte, opravíte zase další ty chyby a v tu chvíli se ten PHP stane chytřejší od toho momentu dál a může vám toho jako zachránit a najít víc. Tak jo, level 4. Ten level už je dost pokročilý a měli byste při něm mít už skládaný typeinty ve vaší codebase. Jo? A dvě pravidla, které tam jsou, tak je, že já kontroluji zbytečné přetypování, jo? Což prostě, když mám v ruce string a přetypovám ho na string, tak je to zbytečný, ale je potřeba dát pozor na tu situaci. Jo? Pokud já jenom říkám v PHP doku, že tam prostě potřebuji string, tak je možný, že když bych ten cast odstranil, to přetypování, tak prostě rozbuju nějaký stávající kód, protože já jsem doteď ten string ho reálně nevyžadoval. Jo. Takže na to si pořád pozor, abyste nerozbili nějakou zpětnou kompatibilitu. Jako ten PHP stan vám to řekne na základě toho PHP doku, ale dokud to prostě odstranit, až jako když jste si jistý, že to nic nerozbije, to znamená, že jako máte tam reálně ten string time hint toho parametru foo. Takže na to pozor. No, takže to je zbytečné přetypování. A druhá věc, co to kontroluje, tak je, když prostě používáte striktní porovnávání přes 3 rovná se nebo vykřičník a 2 rovná se, tak pokud na obou stranách toho operandu jsou různý typy, tak to vždycky false a ta podmínka je mrtvá a nic se nevykoná. Takže taky kontroluje. No a zase, když prostě nemáte skládný typehinty, tak hrozí, že je možný, že ta podmínka se vykonává, protože to nemusí jako jistý se. Poslední level 5 je experimentální, přidal jsem tam jako, že to je prostě ještě laboratoři. A tenhle level přidává dvě věci. Jo, zatím ho nedoporučuji zkoušet produkci, protože není to ještě úplně vychytaný a nepozná to ještě úplně všechno. A jedna věc je, že kontroluju typy předávání do funkcí a metod. Jo, doteď jsem kontroloval jenom počty, což jako taky zachrání spoustu věcí, teď kontroluji typy. No. A druhá věc jsou takzvané union typy, to znamená, že když prostě já píšu do PHP doku něco s vysvítkou něco jiného, tak do levelu 4 to bylo pro mě mixet. Jo? Já prostě strčil jsem tam jako to nebo to, tak já nevím, co z toho tam reálně je, prostě řeknu mixet a nekontroluji o tom nic.
na levelu 5 se zapíná, že já prostě na místo mixe tam už mám, hele, je to tohle nebo tohle, a nejenom s tím jako něco dělám. No. V kombinaci s tím, s tou kontrolou typu předávám do funkcí a do metod, je docela vražená kombinace a může vám to najít opravdu jako spoustu věcí. Něco z toho budou jako reální chyby, něco z toho bude prostě, že nepoznám jako v PHP stavu nějaký zvláštní kód, ale doporučuji třeba, pokud se dostanete na level 4, pokud jste jako tak pokročilý, tak doporučuji na level 5 zapnout, projít ručně ty chyby a opravit jenom to, co víte, že je jako skutečně chyba, jako že vám to jako něco najde. A pak se doporučuji na level 4 a ten jako pokračovat prostě dát produkci jenom při tom místě našem buildu v Continuous Integration. To není všechno. PHP tam umí ještě nějaké další věci. PHP třídy umožňují nějaké magické featurey. Jo? Máme prostě potržího potržko call, máme potržího potržko set a get. Používat třeba mete object, jak je známo. A na těch věcech si většinou statický analyzátory vylámou zuby. Jo? Protože najednou jako mám v ruce nějaký objekt, přistupuji k nějaký property, ta property neexistuje, protože je definovaná dynamicky, že jo? A já jako nemám nikde popsaný, z jakých pravidel, jaký property takhle dynamicky vznikají, prostě v kódu. No. A k tomu právě existují ty Glass Manufacturing Extensions a dělají to, že vy si prostě můžete říct, hele, scháním to z tu property, tak na implementaci vlastní logiku, kdy ta property vzniká, je to většinou na pár řádků, tady třeba pro ten object jsem dělal to, že pokud přistupuji nějaký property a vám je jako přímo na té třídě definovaná, tak já se podívám, hele, existuje getter s tím jménem, pokud jo, tak je to pořád, to prostě mi to vrátí. Jo, takže jako v tom případě dokážu vlastně analyzovat jako magičtější kód. No. Umím to pro metody a umím to pro properties. Ještě druhý typ extension, co umím, tak je, že někdy mám metody, jejíž typ výstupu, jejíž return type závisí na tom, co do ní strčím. Jo? Takže typicky používám dejkoten jako service lokátor, řeknu si o třídu nějakého typu, tak se mi vrátí třída toho typu. No. Něco takového nejde zapsat do PHP doku, ale potřebuji k tomu vlastně nějakou další logiku, která mi to popíše. Že? Takže ten první případ je snadný, prostě vrátí se to, co tam předává jako první parametr. Za situace je, že to je prostě full class, že to je název té třídy. No. To samé třeba v doktrině Sentinel Manager, zase říkám si prostě o jednu artikl, když mi přijde prostě artikl nebo nul, protože to je fajn a nevím, jestli to na databázi najdu. No. Třetí případ je, pokud tam nestrkám název třídy, ale strkám tam objekt nějakého typu, tak zase vím, že mi to vrátí objekt toho samého typu. Vlastně ta logika je jako naprosto flexibilní a zase jako na pořádku, prostě PHP kódem si můžete popsat, jako co ten kód dělá. No. Ve čtvrtý, v té poslední situaci vlastně jako nemáme žádné informace o tom, že ho nemáme ani prostě objekt toho typu, nemáme ani název třídy, ale prostě máme nějaký magický string, že jo? Prostě zase říkám si, vytahuju si servisu s nějakým názvem, tak taky prostě teoreticky jde naimplementovat kontrola, jde naimplementovat vlastně ta zjišťovací logika, která mi vrátí, že ta servisa je prostě toho typu a funguje to. No. Případně volitelně můžete si implementovat i vlastní kontroly, takže pokud máte plnou aplikaci takového kódu, že si vlastně říkáte jako pomocí magických stringů nějaký objekty, tak si můžete naimplementovat pravidlo, který vám zkontroluje, že všechny ty servisy takhle odkazované existují, že prostě v momentě nějakou smažete, tak vám to označí všechny místa, kde se ještě odkazujete. Když mám takový rozšiřovací mechanismus, tak by byla škoda, kdyby už nějaké extenze neexistovaly a nebyly ke stažení, že oni jsou. Takže pokud používáte nete, nebo používáte doktrínu, nebo používáte divy, tak ty nejčastější věci magické, které se tam prostě takhle jako používají, tak už jsou definovány v těch rozšířeních, které si můžete zase normálně stáhnout kompozerem a začít používat. V nete tam dělám typicky nete object a smart object. Pokud používáte komponenty, tak komponentový model nete funguje tak, že pokud si zadám get komponent, třeba na prezentu nebo na komponentě, tak já se podívám v těch extenzích, existuje metoda create komponent s tím názvem a pokud jo, tak já vím zase, jakého typu je ta komponenta a dokážu zase pracovat dál. Takže vydám si třeba nějaký formulář přes disk get komponent, tak potom vím, co je v tom jako za typ a když, tak jako, když volám jakou neexistující metodu toho formuláře, tak zase si tím dokážu poradit. No. Doktrině tam jsou ty věci, co jsem ukazoval, to znamená find a merge a tak. A
kdyby tam jsou nakonfigurovaný, protože jo, Dibiro je jako obecný objekt, který jako nikdy nevím, co bude obsahovat podle toho, až podle toho, jaký píšu select, takže takže říkám, že na Dibiro jde volat de facto cokoliv. No. Chci vám říct, že pokud byste napsali nějakou extension na nějakou další věc, třeba teď mě hodně pálí PHP unit, kde bych potřeboval vyřešit, když někdo zavolá create mock, tak abych viděl, že prostě ten výsledný objekt je tým mockování třídy, tak chci vám říct, že pokud byste nějakou extension napsali, tak já z ní rád udám oficiální a dám ji prostě do té oficiální organizace na GitHubu a z vás klidně vám odměny té třídy, té extensiony a kde se o ní můžete se jako dál stavit prostě pod značkou PHP strany. No. Kromě těch extensions v té organizaci na GitHubu už jsou nějaký dokrojmiče, který prostě udělal nějaký fanoušci z Německa, což PHP tam používají a nějaký člověk dokonce udělal plugin pro Vim, takže že jo, Vim jako není žádný plnohodný jako IDčko, ale pokud prostě na něm náhodou píšete, tak prostě PHP tam můžete využít k tomu, že během toho psaní vám prostě bude označovat ty řádky, které jsou špatně. No. Tak jo. Někdy zjistíte, že když použijete vyšší level PHP stanu, tak většinu problémů dokážete vyřešit. Rádi byste ten level začali používat, ale prostě je nějaké místo v kódu, který je složitý na opravení. Jo, žádalo by to prostě nějaký větší defactoring a prostě tu postupky dokážete opravit a rádi už byste začali používat ten pokročilejší level. K tomu slouží email messages a můžete to použít třeba jako v momentě, kdy třeba naházíte nějaký bug v PHP stanu a rádi byste tu verzi používali, tak se taky můžete vyignorovat. Prostě píšete tam jako obyčejní reguláry, které jsou pak přeskočený vlastně při výpisu těch errorů. No. Není to nic špatného, vlastně si nějaký chyby ignorovat. Ve slovomatu jich ignorujeme asi přes 40, jako není to prostě žádný problém, ale to je zase jako dost velká kubisa. Já většinou ty typy ignorovaných chyb rozděluji jako do tří kategorií. Jo, že většinou jako nedodržuju někde nějaký typy v aplikaci, jo, to znamená, že volám nějakou metodu, která má nějaký type hint, ale já si předtím nějakým svým kusem kódu zjistím, že ta metoda bude vracet nějakou konkrétní implementaci třeba toho interfejsu. Jo. Takže já vím, že potom, co si něco zkontroluju a pak zvládám tu metodu, tak vím, že mám v ruce konkrétně něco. No, jenže typový systém, že jo, jako PHP to neví, protože ta metoda prostě má nějaký konkrétní type hint. Tak dokud to jako nezrefaktoru, dokud jakoby neposilním ten typový systém, tak tu chybu vyignoruju. No. Další typy chyb jsou takový, co třeba čekají na napsání extensiony. Jo. Zatím mě nechci psát, tak si prostě ty chyby vyignoruju. A poslední, co jsem říkal, tak přijdete na nějaký bug v PHP stanu, nechcete čekat novou verzi, tak to taky vyignorujete. To vede k tomu, že používání statického analyzátoru vede k tomu, že prostě píšete typovější kód. Jo. Když chcete někde hodinu, že jo, 0 až 23, tak máte buď to možnost říkat si o integer, ale pak si to musíte zkontrolovat, anebo si prostě řeknete o objekt out of day a prostě už víte, že v ruce máte ten konkrétní objekt a že víte, že v něm prostě je validní číslo, co prostě představuje hodinu dne na zemi. No. Pokud máte někdo zkušenosti s těma komponovanými jazykama, tak určitě se občas nadávali, že prostě ta Java vás nedovolí udělat nějakou prasárnu, nedovolí prostě vás zavolat něco, protože prostě není jako v tom typovém systému zapsaný, že máte v ruce přesně to, co jako vy víte, že máte, ale vy jste si to prostě zajistili nějakou kontrolu předem. No a já si myslím, že ta vlastnost toho jako jazyka na prostě lidské analýze je docela dobře, protože když píšete a dodržujete prostě ty interfejsy, tak pak je ten kód čitelnější a udržovatelnější pro všechny, že jo? Umožňuje prostě automatický defactoring a takhle. Pokud máte v kódu moc magie, tak prostě vám to jako bude vám to plást překážky, ale to je prostě jenom feedback, že ten váš objektový návrh bude být lepší. No. Tak jo. Možná si říkáte, že když mám nějaký inspekce v PHP Stormu, který jako dělají podobné věci, proč bych měl vůbec používat PHP Stan? No. Ten důvod je, že ne každý prostě musí používat PHP Storm ve vašem týmu, ne každý ho má konfigurovaný stejně a mně se třeba často stává, že PHP Storm sice něco zjistí, ale až v momentě, kdy jsem ten soubor uložil a zavřel. Takže mi to vlastně ničemu, že? Nebo nemusím si prostě všimnout, že mi něco potrhnu.
PHP stan je dobrý spouštět prostě ve vašem continuous integration prostředí, že jo, kde buildíte prostě vaší aplikaci, kde pouštíte testy a tak. To znamená třeba v Travisu, v GitLab CI, no, nebo Jenkinsu, v TeamCity a tak. A ten je vlastně neokonfigurovaný jako prožení vyváře stejně a prostě vás zastaví moment, kdy máte nějakou chybu, konzistentně, že jo. Když to spoléhat se na to, že vývojář se normálně všimne, že jo, prostě po 8 hodinách práci, že mu prostě PHP tam něco potrhnul, tak je daleko křehčí. No. A navíc PHP Storm je někdy docela jako odpuští chyby. To znamená, že vy třeba, když ve třídě něco injectnete do property, tak on se nekouká na její dokumentační komentář, co v ní má být, ale kouká se, co vy jste do ní vložili. Jo. To znamená, že on nehlásí chyby, když vlastně jako nesedí to, co je dokumentovaný a to se do ní strkáte. Což taky jako PHP Storm je striktnější. A vyžaduje, abyste prostě ty PHP roky měli správně. No. A ta důležitá vlastnost je, že prostě důležité je mít prostě to CIčko, to prostředí, kde prostě pouštíte ty své kontroly nad každým pushem do masteru a mezi ty kontroly prostě vedle testu a podle standardu a takhle můžete přijat ten PHP stan. Dokonce nějaký projekty dělají to, že pouštějí PHP stan před testama, protože je to daleko rychlejší, že jo, prostě pokud máte nějaké složitější testy, když si šlo databázy a tak, aby žijí dlouho, tak PHP tam můžete prostě ještě před ním, protože on odeběhne rychle a asi se můžete spolehnout na to, že pokud jako máte hodně otestováno a PHP tam na něčem spadne, takže by vám spadly ty testy a ten feedback máte rychleji. Takže dokážete to chybu upravit a pustit znova. A třeba už se těm testům dostanete. Byl to bych vás ještě inspirovat, jakože kromě těch extensions, které zjišťují jako další věci prostě o těch třídách, tak si můžete psát vlastní pravidla. Jo? Tady je pár ukázek, co vlastně můžete dělat. Takže pokud jako něco refaktorujete, už víte, že prostě nechcete spouštět, nechcete volat nějaký metody, že jsou prostě už jako starý a zakázaný, tak si prostě můžete napsat pravidlo, který se podívá na každý volání metody a podívá se na její definici, jestli náhodou nemá tam nějak deprecated. No. Nebo to, co třeba jako dlouho PHPčku nešlo, že pokud voláte nějakou metodu, která říká, že něco vyhazuje, nějakou výjimku, tak aktuálně PHPčko vás nijak nedonutí, jak prostě vývoj něco udělat, že jo. A vy byste si mohli teoreticky napsat pravidlo, který vám řekne, že tu výjimku potom musíte chytit a ošetřit, anebo ji opět napsat do throws té metody, ze které volá ta druhá metoda, co tu výjimku vyhazuje. No. Poslední věc, kdo z vás používá PostSniffer? A psali jste mě nějaké pravidlo? Jo. Tak určitě víte, že PostSniffer je hodně low-levelový a je to kvůli tomu, že on je hlavně dělaný kvůli tomu, abyste koukali na formátování kódu. To znamená, že vyslednete do ruky ty tokeny, low-level PHPčkový věci, to znamená, že vidíte, že tam je šipka, že tam je prostě nějaký string, že tam je středník a takhle. No ale jako, když vlastně se dostanete k tomu, že poznáte, co vlastně chcete kontrolovat, tak musíte provést spoustu kontrol, že tohle není property, ale je to prostě volání metody, to znamená, že vy máte šipku, máte tam string, a jako pokud za tím stringem nebude otevírací závorka, tak to není volání metody, ale je to property, že jo. No. A pokud máte nápad na nějaké pravidlo, který se týká formátování a týká se významu kódu, tak se vám prostě v PHP Storm bude psát daleko snadněji než v tom PostSnifferu, protože v PHP Storm už máte dispozici naparcovaný strom vlastně toho zdrojáku a spousta věcí tam dělá snad nic. Ale jakmile prostě chcete kontrolovat něco hodně formátování, musíte použít PostSniffer, ale to zase není tak úplně častý. Tak jo, vidíme se do závěru. Já se ještě pochlubím, kdo všechno PHP tam používá. Vlastně, když jsem prosinci PHP tam vydával, tak už rok jsme ho používali ve Slomatu. Samozřejmě jako bylo to bouře vývoj, spoustu pravdě jsem předával časem, používal jsem ve Slomatu, no a používal ho jako spousta našich českých firm, asi zahraničních. A já v volném čase, pokud nevím PHP stan, tak se věnuju jeho propagaci a to tím způsobem, že já posílám pull requesty do cizích knihoven. Takže se tam můžu pochlubit, že ho už používají nějaký balíčky z Doctree, což je jako velký mezinárodní projekt používaný. A třeba ještě k jejich PHP, což je framework populární taky, no. Tak jo, budoucnost. Určitě chci stabilizovat level 5, aby byl použitelný, protože co ho chtějí používat, tak aby prostě nehlásil něco, co jim chybá, ale byl chytřejší. No, potom, já znám, že je docela rychlý teďkon, jo.
Na Slevomatu máme asi 600 000 řádků kódu v nějakých 5000 souborech a PHP se tam dokáže proskovat za minutu, což je jako docela rychlý. Mám nápady, jak to ještě dál zrychlit, jo. Třeba bych mohl analyzovat jenom změněný soubory. A on to není tak jednoduchý, že jo, když změníte nějaký soubor, tak vy tím můžete rozbit nějaký jiný. Takže já si chystám jako vybuildit nějaký strom závislosti mezi souborama a budu vědět, že když se změní soubor jeden, tak musím prostě proskenovat, jestli jsem nerozbil jako všechny soubory, co byly závislí. Což prostě se řádově ten PHP snad zrychlí a bude to prostě spouštět asi nad každým komitem prostě lokálně, protože to prostě proběhne hned a bude se proběhne, protože se změnili. No. Dál se chystám psát extensions pro další kňony a frameworky, třeba takový Laravel je velká výzva, protože v Laravelu je spousta magie, ale PHP tam má docela unikátní pozici v tom, že já tu magii dokážu popsat. Takže třeba extension pro Laravel, nebo třeba PHP, co jsem zmiňoval, tak to bude fajn a samozřejmě mám spoustu nápadů. Obrovský checklist je prostě nápadů, co by to ještě mohlo udělat. A s tím souvisí to, že vývoj PHP se mě hrozně baví a rád bych se mu věnoval víc. A teď ho třeba jako vyvím akorát po večerech, nebo když mám čas, ale hrozně rád bych se mu věnoval prostě třeba exkluzivně, třeba jako na full time. No. A začal jsem na to vybírat nějaké příspěvky, takže pokud třeba PHP se tam používáte nebo se vám zalíbí, tak budu rád, že prostě pošlete dolar měsíčně nebo $5 měsíčně a zvaluje se vlastně ta moje myšlenka, že to je jako docela užitečný nástroj, protože on jako reálně šetří firmám peníze. Jinak nemusíte psát tolik testů, že jo, těch nudných prostě na ten wiring a jednak prostě zabraňuje jako kritický chyb na produkci tím, že vám je vlastně řekne dopředu, než tu novou verzi aplikace nasadíte a neříká vám až zákazníci a prostě neutíkají vám ty peníze. Takže budu rád, když mi taky přispějete na vývoj PHP stanu, protože bych se mu rád věnoval víc. Tak jo, jsme na konci, tady jsou ještě nějaké odkazy, můžete se podívat na PHP stan na GitHub, můžete mě na Twitteru, můžete se podívat na můj blog, kde píšu nejen o PHP stanu, ale třeba o dalších věcech v soustavním vývoji. No a PHP stan od prosince nazbíral na GitHubu už 13 hvězdíček. To jste skýmčil ze včerejška, tady 24, už je 13. To bylo několikrát denně, hrozně to číslo baví. Tak jo, to je všechno ode mě. Tak jo, chcete se začnat? Ale já mám dotaz ohledně toho level 5, který je docela brutální, že jo? No. Já taky nemáme zapnutý. Jsi si neuvažoval, že bys ho rozdělil na zvlášť na union typy a kontrolování? Jo, no. Myslím si, že kdybys dal jako do toho level 5 jenom to kontrolování, ty předávání argumentů. Ono se to dá zapnout zvlášť, ručně. Jo, no. Ono je to, vlastně ty levely jsou, jenom rozhodují o tom, jaký neon se z repozitáře PHP stu načte. Takže když si ho přečtete, tak se podíváte vlastně, co to je za parametry. Takže když si prostě zapneš za 4 a pak dáš ještě do neonu enable parameter types nebo něco takového na true, tak se ti bude pomáhat jenom z toho. Takže takhle můžeš udělat. A jinak jako ten můj level 5 tak jako schromažďovací, že jsem prostě dal jako všechno, co je rozpracovaný, ještě dokonalý, bylo to pak výsledku možná dopadlo jinak. Jo. Že třeba pokud ty uniony budou použitelné, tak je třeba zapnout od začátku, jako to taky možný, prostě ještě nevím, to je experimentální, takže se to změní. No. Aktuálně venku verze 0.0.6.4, ještě dlouho nebude verze 1.0, protože s tím jako si bych opravdu spokojený, spíš budu iterovat po těch 0.x verzích. Semantické verzování říká, že 0.x verze jsou vlastně tak jako major, takže můžu mezi nimi dělat jako BC breaky, takže podle mě to v pohodě tohle z toho. A tak hlavně ty máš jakoby tool, takže můžeš ty písvěry dělat jako víc. Nechceš dát moc agresivně, ale můžeš si volit trošku víc agresivní, víc breaků než knihovny, na který závisí kód. Jako. A zase jako podle mě je dost nepříjemný, když si člověk updatene jako settingovou verzi a začne to hledat spoustu těch věcí, že jo, tak prostě potom to jako naštveno. Takže já se snažím hodně tu developer experience o to, aby to bylo jako user friendly a zase nechci to lidem rozbít jako moc. No. Takže je možný, že při updateu settingové verze prostě začnu jako třeba jsem zapomněl něco analyzovat a přidám to, že jo, takže to je jako oprava bugu, ale velký nový feature dám prostě těch major verzí. Tak ještě někdo má nějaký dotaz?
vlastně to pravidlo na kontrolování volání planet konstruktorů. No. Kontroluje to, že se volá, nebo i to, že se volá jako první v tom bloku? Jenom, že se volá. Jenom, že se volá. No. Ta Java je striktnější tohle z toho. A já si myslím, že to vlastně jako stačí, protože zase reálný kód, jako co je venku, jo, třeba symfony komandy, parent construct, zavolá metru configure. Jo. A pokud metody configure čteš nějakou svou property, tak ji musí přeřadit předtím. Hm. A to na zaskybaná. Tak jo, ještě někdo? Proč už tam je cíl to ignore messages, ono to, jako celý nástroj dost připomíná ESLint z JavaScriptu, a oni mají takovou celkom dobrou feature, že ty vieš priamo v tom zdroji, jak napísať ESLint disable, blind. To si myslím, že je zrovna špatná feature. No právě se nepáči, že to jo, jako ignorované ono, messages je někde v konfiguráku. To má nevýhodu v tom, že ty musíš vymyslet regulár, který ti prostě se bude týkat jenom toho jednoho místa, který chceš, jo. Takže jako Sergi má pravdu, že ty lokální notace by byly fajn, je to to-do listu. Chci to určitě udělat, ale dobře, že to dostat. Je v to-do listě PHP Storm Extendina? Například, kdyby si dal $1,000 na Patreon, že by si se do toho... Teď někdo založil issue, jo, na, jako přímo na U-tracku, na to JetBrains issue trackeru, sbírá to zatím nějaký hlasy, a psal jsem vývojářům JetBrains, že bych na tom s těma rád spolupracoval. A teď ještě v Londýně jsem s jedním mluvil a říkal, jako, že jak, to, jak ten postup probíhá, tak. A jako nebude to problém podle mě, no. Oba to jako i dobrá propagace pro PHP stran, protože jako se o něm dozví lidi, ty by se nějak nedozvěděli, no. Ale jako zatím moje nejí prostě na tom celý, na tom continuous integration serveru, no. Tak jo, ještě někdo? Ta kontrola volání parenta je ten na konstruktoru nebo i na ostatních metodách? Jenom na konstruktoru. Jo, protože u ostatních metod jako ty můžeš přetěžovat z různých důvodů, že jo. Někdy toho parenta volat chceš, někdy přetěžuješ právě, abys jako změnil to chování, no. Takže jenom na konstruktoru. Tak jo, no. Pane, už nějaký pravidel, který jako má jenom jedno řešení přidat i třeba fixery, volitelný? Jaký pravidel má jediný řešení? Já nevím. Ale... Vždycky může být špatně jako různý věci, no. Tak jestli tam je nějaký pravidlo, který má třeba právě jedno řešení. Třeba case mismatch. Uvládníme to. Jo, to má jedno řešení, no. Jako, mně přijde, že to je jako docela ojedinělý případ, no. No, že... hlavně na C-čku, ty fixy stejně. Můžeme to zvolání, je možná lepší, je to spíš důvodní, když máš dvě věci. A je to překlepné. Že to jako typné, co tam jako mělo víc za ty. Jo, to je jednoduchý, že jo, to je levičně jedna vzdálenost jako těch všech prvků. No, jako zatím ne, protože podle mě málo co jde takhle říct, no. Jako jestli jsi přesně zkusil třeba některý, jak myslí drobtyně nebo těch názvů, tak jestli to bylo něco algoritmického. Prosím? Jako jestli třeba posílal ty opravní plány, jestli nějakých těch open source nástrojů, tak jestli to bylo něco, co se jako furt dokola dělal nějaký konkrétní opravy. To byly většinou prostě špatný PHP doky, neexistující property, že jo, protože PHP tě normálně neseřve, když jako zakládáš neexistující property, tak se jí odkazuješ, ale lepší jí definovat, protože pak máš jako příliš dostat na ten typ a tak. Spíš takový chyby. Nejzajímavější chybu, na kterou to přišlo, bylo, je, že přišlo to na test, který nic netestoval, ten nevím, v jakém frameworku, jestli ve Finxu, jako na migrace. Prostě našlo to metodu, která byla volaná se špatným počtem parametrů, že tam jako předávalo prostě něco navíc. A ten test ve skutečnosti se neaseptoval, protože to prostě byl takový ten matcher, jakože this array hezký, aby tam předtím byl parametry, ale ten člověk chtěl zavolat assert, assert, array hezký, jo. Takže on jako reálně ten test prostě nic nespouštěl a právě se na to přišel, protože mu nesel ten počet argumentů, no. Takže to, jako, to bylo moc hezký. No. Tak na co to často přichází, je, že někam se předává nějaký interface, v panelu interfejsu voláte něco, co neexistuje, že jo. Což pokud tam předáváte jenom jako nějakou kuchyní třídu, která tu metru má, tak vám někdo nespadne, ale prostě hrozí vám riziko, že někdo si ten interfejs naimplementuje po svým a nedá vám všechny ty metody, které vy voláte. Takže na to pak taky přichází, je vlastně striktnější, že po vás jako vyžaduje nadeklarovat jako všechno, co jako reálně používáte, no. Taky bylo, často se to jako v těch frameworkcích nalezlo, no. Na tom, že nám se ten assert, PHP 7, assert instance of. Jo. To je dobrá funkce. Jo, co jsem ještě nezmínil, tak to podporuje takovej ten inline zápis, že nad přiřazením proměnný
dáte, že je nějakého typu, právě jako pokud se vám nechce psát ta extension, nebo opravdu to jako, to je de facto jako přetypování prostě v jiném jazyce. Prostě přiřadujete proměnou, tak na ně napíšete zavináč var, komentář a řeknete, že je toho z toho typu. No a zase jako tu chvíli vlastně obchází tu statickou analýzu, protože ona vám v tu chvíli musí věřit, ale vy se můžete ptýst, že v tom asset je lepší, no to už taky podporuju. No. PHP 7 Master mám pěkně výhodní výjimku, když si ho správně nastavím. Takže už to není taková úplně slepá víra, že jsem si to dostavím. Funkce Asset v PHPčku dělá to, že vy do ní můžete zadat cokoliv a ono vám to zahře, pokud to není true. Takže prostě můžete udělat Assert něco, instance of něco a pokud to v tu chvíli není pravda, tak vyhodí chybu. Nebo pokud potřebuje tam kladné číslo nebo tak něco. No. A PHP tam to chtěl řekl mi pracovat. Tak jo. Máte framework, který jde se PHP stav? Jeho zdroje jaký? Hele, neskoušel jsem to, je tam jednak jako technický problém. Já jako aktuálně používám reflexy přímo PHPčka, takže by hrozilo, jako pokud PHP stav by požal jenom verzi netene, kterou bych analyzoval, tak by tam byl problém, to byl třeba problém, který měl si Apigen. A pak je tam druhý problém, že já čtu dokumentační komentáře v nějakém formátu, zavináč param, pak ten typ a pak vlastně dolar název toho parametru. A David v nete nepíše tu poslední část, nepíše název toho parametru. On má jenom jako param a typ a spadá se vlastně jako na pořadí. Takže asi by to něco našlo, ale pustím to asi věřit vlastně věci, no, že budu mít jako víc těch podob toho komentáře a jak věřím jako ten problém prostě s tím, že neumím analyzovat jakoby jiný verze závislosti. No. Tak jo, ještě někdo? Tak jo, díky za pozornost.